No, běž tam do svýho... Jo, Amelie, jenom jsem říkal, že když napíšeš rubbing alkohol na Wikipedii, a pak dáš, pak jako rubbing alkohol, jak jsi to řekl, rubbing alkohol. No, a pak tam nalevo máš jako českou verzi toho. No. Tak na to klikneš a vyjede ti francovka. No, všechno. Jebe ti, francovka není rubbing alkohol, vole, však to má přímě si píčuje a nechávalo by to bordel, jakmile se to odpaří. Jo, no, jako, no. Dva. A běž už odsaď. Hrajem. Tak hrajem, jo, okej. Okay. Ne, jenom vyhodil. Jo, vyhodil. Ne, tak si smouky, jo, to je základ. Ty smouky určitě ne, to je dětice. Jebat smouky do huby, vole. Já to vám vůbec neznám. Wow. Takže smouky do huby, jo. Já smouk mám teda, nechám si ho. Všichni zapali, jo. Světlice. Oni mají všichni to, vole, flíry. Erigu, napiš tam live, nebo kdo nám velí. No tak ty vole. To je jedno, kdo nám velí, vole. Si budu hrát na tvůj kripotint. No, ty jsi taky kripotint, pičo. Počkej, já mám, máme nějakou strategii? Ne. Všechny zabijem. Je to 4 na 4, zabiješ 3 a jdeme zapínat. Co jsi tady vyšel? Já mám špatný kolibátor. Jsi kolibátor. Oni jsou na close! Mám jednoho. Mě to zabije, ty vole, nezabilo jo. Hezky. Tři tu byli, tři tu běželi. Další dead. To běž zapínat. Amelie je nad tím, přímo nad M-kom. Je v patře. Pořád tam je. Takže tady někde... Takže se na něho budou, se na něho rodit. Sekunda, vole. Jsou nahoře, no? Jsou nahoře. Já slyším aj maják, Amelie ho vidí. Chce to nějak šikovně zapnout, vole. Au! Zase jsou na patře, nebo na střeš, jo. Tak asi úplně nahoře mají maják, hádám. Úplně jo, kýdaj si to ty schody, no. Já se zkusím oběhnout na druhou střechu a smáhnout. Zabil mě zase, na tom, přímo na patře nad M-komem. Amelie oživili se, jsou na dva hráči. Přímo nad M-komem, budou ti skákat dolů. Aha, Amelie ho mám. Tady se nedá vylíst do piči. Jaj more, to je tak když tu čo mapu vole. Čekám na tom ochozu, kdyby tam ještě někdo vyběh. Vypíná. Vypíná. Dole je mrtvej, dozad ještě. Označ, označ když tak. Nemaj maják, nemaj maják, nikdo naživu jenom. Všichni mrtví nemaj maják. Proč mě zabíjíš? Takže jdu od respu, jo? Okej. Okay. Rigu, hraj už něco 7-0, ty vole, že se nestíjíš. Ho! Komu jebe, komu zas jebe? Lídáte to? Jo. Amelie šel záda, jako... A už to označ, ty vole. Byl to, kde máš velení. Se to omylem začal zapínat, ještě než to bouchlo. Poluk záda. Tam byly dva. Tak já nevím, byl to Igor nebo... Udělám si nový squad, tak to na mě. Je tam na schodech. A však jsem ti dal rozkaz, co ti vadí, vole, nebo? Vážně? Jsem vládý, a oni mají M-ko, oni, a vidíte ho tady, vidíš ho? Tady v té další místnosti. Ten maják. Jo. Už jo. Je down jejich maják. Nemají maják. Lol, Amel dostal rektal. Nemaj maják, nemaj maják. Dorfa, pak se přepoj. Hej, v zadech, půjde nahoru asi. Jeden mrtvej, ještě jeden tam je.
No Pollux, 20 hápek. Patře. Je nad tím někdo, přímo. Vypína. Máme 28 nad M-komem, okno. To bych udělal do okna, nebo bylo ve dveřích parkat. Jsme se docelek. Je tam blbo. Miko, ještě na tržišti dole. Čo, dobře, Lubo, mám stejně skoro jak on. Jo, jo, nezahrál tady špatně. Píče, se dívám někam jinam. Target this objective. Přebíhali dole na cestě káčku. A pak dejte nějaký easy maják na mě tady a je to, ne? No, když já se na tom nenarodím, že jo? No, tak počkám na díka, no. Hrab se. Tak víme, že Miko je na střední budově. Není, to on hodil granát ze spoda. No, tak okej, okay. Tak je na středu. Miko je u M-ko. No, vy tam chcípnete a pojďte na mě, no. Dáte maják tady a teď budem skákat na hlavu. No počkej, tady ne ještě. Až tady vlastně. No, spadnu. Jako tam skočíš teda no. Na ten plot běž, na ten plot běž napřed. Tady. No. No. Chce někdo zapnout. Pína. Je u toho. Vypína. Mám ho. Nice. Já jsem nad M-komem. Vypíná, vole. Ze střechy, bacha. Ještě jeden tam byl na hoře, no? Skakal dolů. Mám ho? Budu mít zase kádejčko, tyjo. Jdou ze středu, jo? Ze středu chodí. Felux na středu. Běží v Bčku. Hrajte takticky pomaličku a probíjem. A tam vyběhni tím schody, vyběhni tam ty schody. Ježíš, Pollux taky má jaký styl. Mám jednoho, ale dostal nebyli. Ty schody můžete, nikdo je nekryje. Ale pojďte na mě. Arigu, na mě. No, jsem říkal na mě, že jo. A já jsem byl mrtvej asi. Jsou nade mnou, jsou přímo nade mnou. Hlídáky.
vyrazí na schody, poslali tam, ale pošle dolů. Na 20. Ligu, tak už se narovit. Jsem mrtvej do píče, tak asi vydržený kolí píčový. Tak dělej ty vole. Ty píčo, teď jsem se podíval dolů a ta mrtka přišla. Tak Ligu. To bylo načasování toto. Že? Na Ligu už se narovit. Máš mě jít. No vidíš to. Stačí ty úplně z respu jako majákista jít na tu střechu. Ubečka ve dveřích. Amelie vzadu, Amelie úplně vzadu na cestě. Drží záda. Grenade out! Mám Amelie ho. Tak už. Máme jich maják. Ježiš, Miko je na balkónu, proti někomu. Ej vole, Amelie mě vyndal. Zrovna ještě dal maják. Na tý střeši, jak tam nikdy došel, tak tam je Amelie. Mám dva, Amelie je furt na té nejvyšší střeše. Na prostředku. No, dostal mě, kouká se tam. Jsi tam položit maják někde. No počkej, ne... Pojď na mě, Rigu. No, vidíš. Bojuješ. Tam na tebe střílí... Spadl do lidé, že dopíče. No, máme liho? Má hezky. Miko už lídá ty zadní žebříky. Žebříky spíše. Žebříky. Žebříky. Aha, já jsem si ho pod ním, no. Ty pičo, on mě dostal, jo. No běžte tam. Je tam. Put, vypíná. Mám. Dobre, no, mě to vždycky vypíná, že to vždycky vypíná. Co ty, to je zavřený, vole. Jsou zase na té střední střeše. A Amelie je někde od respu, Amelie dobrý. Minus, Amelie minus. Tak zkuste, ale jsou podle mě na té středové střeše. Maják minus, maj. Tak tlačit. Lampu jsem vypíná instantně. Já lídám ty schody nahoru. Amelie půjde nahoru po schodech, máku. Jo, on tam kempí u toho, vem komu, vole, dole. Ale oni tady mají mák. Jo, kempí v rožku místnosti, jo. Tak kdy na ně vlítnem, Lom. Nemáme čas, máme 3 minuty, že jo. Tak je Lubo nahoře. Mám poluxe u toho. Ty vole, nad náma, půjde nám dozad, z vrchu. Byl na té červené římce, nebo co to je? Jeden. Minus, ty vole.
jedu. První narazenej. Jeden dead. A Mili tam měl takovou smůlu na narození. Už mám velice taková lucky kunda, ale že se mu spavnu přímo do zad. Harryku. No jak vidíte, jako dá se to bránit v těch čtyřech, to taky. Asi bych napřed dostal tu střechu nad tím Ačkem, ne? Jeden běžel k Bčku teď. Jeden úplně all the way doleva. Pojďte si dát mák na to Ačko. Jo, musím teďka jak, musíš počkat. Bčko vystřešil a měli minus. Jo, to je tohle, jsem blbej. Já ho nevidím, pičo. No je tady za rohem hnedka. Aj, Amelie kempí ten šepřík k Bčku. Čili takhle na chvilce. Já jsi tam dostal, jo. No ale oni mi vlezl, byl takhle tak rozdíl, že? Ale jasně, samozřejmě za to můžu já, že ty jsi ho nezabil, pičo. Tak protože jsem vypadal bugle, že mě zabil. Počkej, já digu, chvilku. Že mě zabil von, vole. Mám dva, pojďte. Obsat si tu střechu nad tím. A Amelie už jde spodem. Půjde nám jakože dozad. Jo, půjde nám jakože dozad od našeho respu přímo na A. Už jsou u toho. Ne? No ale Poluk na to kouká z dálky našeho respu. Respektive nebo ne v tom rožku, v tom pod tím podloubím. Smoky? Jenom Mameli naživu. Tak zapni. No oni skákají z té střechy, kterou jsem chtěl mít obsazenou, no. Oni jsou nad tím a jenom skáčou nám dozad. Fucking declined, ty vole. Ale času dost, kreditů málo, takže... Tak nějak. No zase dostal jsi na to, na tu střechu, na to Ačko. A já tam slyším dupat nad tím Ačkem. To je tam, jak jsi ty? Jo. Jeden na Bčku nahoře. Ole. Furt mě tady dupe borec. Hlídá si ty druhý schody. Ale teď to někdo balem zabil.
To je čůrák, co nameli. Hlídá žebřík zadní. Darfe, hoď mi lakárnu. No tak počká, půjdu první, jasně. Ne, já jdu první, mě zabijou a ty vyndáš. Ty pičo, jde ti dozad, dozad! Jde ti dozad, suchy. Co, kolik jich tam je, já je vidím vždycky běhat někde jinde, spavnu se a všichni jsou u mě. Jeden je na střeši a druhý lidá schody. Mě tam viděl granát, parkant. No nic, no. Tak zkuste od tam. Necháváme moc svobody, jo? Nemáme vůbec vyšší body. Hej, ten poluxi je co za kokota? 15 sekund tam mířím, nepíkuje, pohnu se a vyběhne. Poluxi je na střeše UBčka, přímo UBčka, jenom tomu Ameli tam. Je tam, no. No ale tady mě budou chodit, tady nám budou chodit ze spodu, pokud se nerozprostříme. Už je zase nad tím Ačkem, za tím billboardem kempí. Červeným. Hlídá ty druhý schody. Hle? Jo, chodí z té Ačkové střechy, borci. Chodí zleva, chodí zleva, vy se díváte na Bčko, ale oni chodí zleva. Ameli je UM-kom. Vydejte si je někdo z té levé. My jsme na střeše na Bčku, je tam maják, ej. No tak tlačte. 19 HP, pice, ten si může vsadit tu pice taky. Do prdele, já ten maják teďka sebral. Maják mínus pušujou. Jsem neřekl, že jsi tam umřel. Jenom Lubo naživu, jenom Lubo naživu. Já nebudu pushovat sám, ale... Jsou na schodech dole. O piče. Jo, 4 nejdou mi přiletili, odbombili celou dobu. Až ho tam Dorfe. Pushuju zase, to Ach jo. Jsme nahoře, stačí tam naházet granáty, smoky. A nebo si konečně dát ten maják na tu druhou stranu, no. O čem tady blábolím už 5 minut. Granát, to vytvořil máme, prostě vždycky se stavíme. Jo, hlídej si schody ze spod, no. Nebo z obou stran asi. No tady tyhle schody už jsme měli mít dávno. Hej, já nevím, pičo, já nebudu hrát proti Lubovi, pičo. Chápeš, že on se mi prostě vždycky objeví nějak zahadně v zádech? Ale my chodíme ze spodu a oni na nás jenom střílí z vrchu. Wow! Jít si na nějakou střechu. Hlídej schody, jak se někoho musel. Je přímo nad schodama. No tlačte, tam je to čistý. Ale Unika na vás čeká, nalevo za rohem. Nalevo za rohem, jak vylezeš nahoru, tak na tebe čeká. No ne, ale já jsem nedal ani hit prej prostě. Čeká u Bčkových schodů. Je za tím billboardem, házím ho tam tvůj granát. Furt tam je. Není, minus. Pak granát, to můj letí. Je, oni tam... Oni jsou všichni u M-komu a stojí, všichni tři tam stojí u M-komu. Co chceš? Pojďte, stačí jeden útok. No musíme to jenom zapnout, nic víc. Granát, bacha.
Hlavně ať vám nepřiběhne dosad. Čekaj tam za rohem, Bachadorf. No, 21 mu zbyde ze... Nazejte tam přes tu zeď granáty. On čupí, Amelie čupí na těch schodech, jak je to odbombený. Tam granát ani nehodíš. No jistě, že přišel dozad. Mě zajímá ten poluk, co tam žije celou hru. Na jednom vyjebaném místě. Přišel dozad, no. Ten nám tady půjde nahoru. Za chvilku už nebudeme mít čas. A nic, tady dží už. Jeden M-kom prostě neproutočí. Ne, my jsme, jsme se nalajnovali. Zapni. Zapni a zap... Všichni minus. Zapni. Dám tě suchy. Já jsem ničil maják, že tady měli maják. No tak jdou z restu. Já nevím, jestli to opatroníš. Jsi měl zapnout, protože on už je 1,5 minuty, jak dlouho se potřebuje? V pohodě, půl minuty. Tam se to je. Jo, už jdou schody, už jdou schody. Jeden dead? Hlídej, hlídej, brze. Jenom Amelia a Lubo. Nice. A Meli vyhořel, už tam píše, vole. Už psal dávno. Víš, a je to vybalancovaný, co si stěžujou všichni piče. No, tak oni jako měli jedno místo prostě, kde nás bolili, protože jsme chodili do krosu, vole. Na 4 tikety, pohoda. To měl nervy, vole. Calculated. Tyhle jsem měl nervy. Ježišmarja. Ty vole, teď budem dávat zase pauzu, jak čuráci po každém zápase.